zatím ti ty peníze stačí, co máš. Jak jsem ti říkala, jo? Na Vánoce něco. Babička dala, děda, jo, po 500. Jsou teda adoptovaný, takže jsou vychovaný jako prostě Čech, nebo jako v takovým nějakým českým předporozuměním. Tohle je pro mě projekt, tak já se stávám jako tím správným Romem. Najdíte si někoho jinýho, který se tady o vás bude starat! Já se tady s tím vymazuju a vám to nechutná! Přemýšlíme, že se to bude natáčet jednou, ale celý se to teďka musí sehrát jako divadelní představení. Je těžký rozumět tomu, co znamená to být Romem. Teď jsme konečně pořádná rodina! Mám nějaký částečný omezení, ale že bych se považoval za handicapovanýho, ne. Ve chvíli, kdy jde o výsledek, tak ta vztahová rovina jde bohužel bokem. Scéna je na záběr 6 po druhé. To kdybych měl pamatovat si všechny svoje půjčky. Nemáš hygienu, nepiješ, nehulíš, nejezdíš a ani se nebavíš. Sitcom teď chtějí jeho autoři nabídnout internetovým televizím. Já jsem se chtěl právě sejít s někým jakoby od vás a nedaří se mi tam jakoby dostat. Já vás chápu, ale my takovýchto žádostí máme hodně, jo? Takže to budeme muset probrat s kolegy a nějakým způsobem zařadit do harmonogramu. No, chci udělat stejnou věc, co udělala vlastně naše mamka pro nás. Jako poslat to dál, jo. To je hezky, no.